2, 1. Krásný Vánoce s dětma. 3. ledna, asi půl pátý. No a nebo někdy, a se bude 3. prosince. A lidi narozeniny Vánoce a lidi Vánoce. Můj Eliček, popoves, No a dneska je 6. ledna Ano, ano, a jsme tady po roce ano, bez mě. a teď vidíme, jak ten rok opravdu uteká jak voda. Sedíme tady, jak jsme seděli a je to po roce a je po Vánocích. No a dneska je zase 6. ledna a už to jsou 3 roky. Ahoj. A zase jsme Vánoce Ahoj. a uteklo to fakt jak voda. Tady jsou 2 videa, tady je 3. video. Vánoce byly hezký, požehnaný, veselý. Zase jsme si to užili letos. Bylo to krásný, zpívali jsme, tancovali jsme. Hlavně všecko ve zdraví. Bylo to šťastný, veselý a požehnaný. Tak a teď vám tady ukážu Věru, jak se uklízí. Uklízí na videu na prvním, Ahoj, na druhém a tady na 3. videu. Ahoj, budeme mít vzpomínky. Třetí Video za sebou. Třetí video za sebou děda udělal, aby jsme měli nějakou vzpomínku. A to je video ve videu a nový video. Jo, měli jsme krásný Vánoce, krásný nový rok, Pobavili jsme se požehnaný, s dětma, vnoučatama. s bratrem mojím. Pepik tady s náma už je, takže to bylo ještě hezčí než minulý rok. 3 dny jsme byli u něho. Čau, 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 čau. Příští rok zase. Letos už. Čau. Už bude letos. Bye.